konečně. Už jsem si říkal, že se snad nedočkám terma, které si nehraje na puškohle. Tady odběr, pojďme se na ně podívat. Storm je termokrabičkového designu od nové značky Rix. Ta byla založena v roce 2021 v Texasu a Storm S6 je jejich aktuálně nejprodávanější termovizní zaměřovač v Americe. Dnes se v jeho druhé generaci s dálkoměrem a balistikou dostává i na český trh. Řada Storm cílí na uživatele, co nepotřebují vzhled puškohledu a především ocení malé zařízení s ovládáním blízko oka. V Evropě jsou dostupné modely S2, S3R a S6R. Vypadají prakticky identicky, S2 má rozlišení 256 na 192, čočka 25 mm, základní rozlišení 3,5x. V S3 je 384 na 288 pixelů s čočkou 35 a základní optické zvětšení 3,5x a v 6 dostanete senzor 640-512 a produkují se pouze s čočkou 35 v základním optickém zvětšení 2x. Všechny uvedené senzory jsou 12 mikron a mají pod 20 mK. Vše ovládáte na horní straně přístroje, rozložení tlačítek je intuitivní a dobře vás vede v menu. Ve Stormu máte k dispozici 6 barevných palet, nahrávání a focení a výpočet balistiky napojené na dálkoměr. Nastřelujete až do 5 profilů, probíhá to standardním způsobem one shot, takže vystřelíte a pak si skorigujete místo zásahu. Storm je napájený výměnným akumulátorem 18650, výdrž je trošku kratší, zhruba 4 hodiny. Hliníkové tělo Stormu působí odolně a i přes přítomnost mikrofonu je výrobcem garantované krytí IP67. Lišta přiložená v balení je určená pro upnutí na pikatínu, obrazová kvalita je na vysoké úrovni, obrysy zvěře jsou ostré, palety nabízí v každé z nich trochu jiný přehled po scéně. Líbí se mi existence zelené a červené palety, které šetří oči navyklé na šero. Obraz můžete také sledovat live v telefonu pomocí Rix aplikace, která ovšem slouží i pro stahování nahrávek z přístroje, samozřejmě aktualizace. Storm je připravený na zpětný ráz až do 6000 joulů, tedy i ráže například 375 Holland nebo 93/74. V krabici naleznete kromě malého zaměřovače ochranný neoprenový obal, gumovou očnici, montáž pro pikatínu, páčku pro pohodlnější zaostření objektivu, nabíječku a další drobnou bižuterii. Storm se mi na první dobrou velmi líbí, zejména to, že je to maličká krabičková termovize s dobrým obrazem, má kompaktní rozměry, lištu přímo v balení a výbavu dle očekávání současného roku. Mrzí mě kratší doba provozu, chybí mi prohlížeč nahrávek a určitě budu testovat, jestli se přístroj nezačne při výstřelu vypínat, jelikož má baterii v ose výstřelu. Tak jak se vám líbí?